Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z The Joy of Creation Storyma. Dneska si zahrajeme Foxíka, protože čeká je trošku obtížnější, je to na dlouho, takže si dáme Foxíka. A omlouvám se za to, že jsem nenatáčel ty 3 dny. Měl jsem školu a neměl jsem vůbec na to čas, takže se omlouvám a jdeme na to. Ahoj Foxíku. Ten je trošku těžší taky. No tak protože to je poslední postava. Já to... Dobře no. Takže takhle Foxík. Já nevidím prostě. Dělej. Dobře no. On je strašně rychlej mi přijde. Dělej běž. Jak ví? Tak tohle bylo hodně divný, jakože věděl, kde jsem. Dobře no. A jak to ví? No. Jako moc nechápu tu logiku, nebo jakože co mám dělat? Cože? Já to nechápu. Dobře. Jestli se vám video bude líbit. Co to? Dobře, jestli se vám video bude líbit, tak můžete dát like. Já teď vůbec jako nechápu, jakože co mám dělat proti němu. Prostě někam běžím. No jsem v háji. To je těžký, jako co mám dělat? No dobře no. Rychle to budem speedy. Ejk, půjde sem určitě. Já to nechápu. Jako, co to je? Jako to mě vyčmuchá přes zeď, nebo co? A už ví, no. Nechápu. Běž. Můžu nějak... Jo, jemu to vadí. Tak běž. Já jsem tady zaseklej. Co to je? Super. Dobrý. Jdi do háje. Dobře, takže už jsem to pochopil. Jdi do háje. Kde to jsem? Jako reálně kdo má tak velkou půdu? To nestíhám už. A proč teď byl
červený, já tomu nechápem. Jako... Tak... Já to nechápu, jako... Že proč na něj někdy to světlo nefunguje. Běž. No tak to kadíme. On mě tam prostě zablokuje. Zase. Teď mě zabije. Běž. Běž. Dvě věci. Mám to. Foxíku. No pojď. Nice. Tak jo. Tak lidi, to máme. V příštím díle půjdu čiku, protože jako kdyby jsem to měl dát tu čiku i do tohohle videa, tak by to bylo až moc dlouhý. Jo? Takže to radši necháme na příště a počkejte, ještě vám něco ukážu. Chtěl by se vás pozvat na tenhle krásný server. Ano, už jsem o něm mluvila, ale to vůbec nevadí. Máme tady 34 lidí, se kterýma se můžete spřátelit a zahrát si jakoukoliv hru, kterou chcete. Link máte v popisku. A zatím čau.